nazdar lidi. Napadlo mě, když už jsem v roce 2013 hrál tolik hororových her, že by jsem ty hororové momenty se skládal. Takže snad se vám to bude líbit a užijte si video a prozatím čau. Slendy, nechce hrát Minecraft. Ne, to si Minecraft, co ty na to, Slendy? Minecraft, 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 Slendy! Co ty na to? Co se mi dostane? To si otevřeme. Co tady bude?
Ježiši, trej. Tady jsme se minule zastavili. Ahoj. Ježiš, já jsem se lekl. Teraz nic není. Dobře. Je to bylo dět. No, takže já jsem to udělal takhle. Já jsem to celou hru jsem si to přestřihl. Rychle. O, on tam spadl ten zombie, celou hru jsem si přestřihl, pak nenašel. Teď jdeme. Opět tady máme pedobera. Okay, takže máme tam kilo, nechám se zabít. Tam pak je. A okýnko nic, počkej, my vlastně máme lancernu. Já tu nejsem, dostupu dát. Znám bych, že mě budeš chránit. No dobře, polění. Ne, ahoj. Ne, tenhle už je asi doopravdický. Tenhle už mě asi nemá rád. Hej, tady! No pojď. No pojď tady. Takže jdeme na skokanek a jdeme si pojď skočit. No takhle moc nechci skočit. Okej, budeme Titanic. Řeknu. Pane bože. Jo, ne, to je moje loďka, kamaráde. To to nemám. Nemám. Co ty? Mňam, mňam. Trolí, takže máme tady opět... A je tu kámen. Na skrce. Tak. A. Jela, hop, Santa. Ne, to je moje. Hej, on se tady teď zrvává úplně extra. Je to tak, to prostě je zabukované někdo. Udělá toto pozdě, co? Darek? No, asi podněváme. Chňa. Proč jsem se otočil? Já dement. Chňa. Unice, nebude v tak velké lidé. Tohle jsou moje autorská práva, tady mě... Čepi! Za velkou německou vraždu. Zabil si... Nikoho si nezabil. A teď zabiješ mě, takže za to ti musím... ubírat síly. Ježi, se mi postavíš do cesty, jo, ty si mi nějakou... Jak s tou rukou, ale bohužel, kámo, bohužel. Tak nás pus. Zavři dveře, zavři. Zavři. Ne, dělej, zavři. Už jsme na vrchu. Otevři dveře. Je to nějak vrtačka. Hej. Doufám, že se vám moje lékačky v těchto hororových hrách líbily a já se s vámi uvidím v roce 2014 a prozatím čau.